dámy a pánové, u dalšího jailbreaku a dneska jsem tady s Vícerojem. Nazdar! Výborně a jdeme na to, takže what's up everybody? Kde jsi? Tady jsem, tady s Vipem stojím a tady jsi. Počkej, já si tě zoomnu, já na tebe zoomnu, počkej. Pusinku. To jsem nechtěl. Já jsem omylem zmačkal. A tebe jsem viděl, Oskare. Tady to dneska padá jak vole servery, vole na PUBG nebo vole. To je to mi vole. Hej, čím ta zebra? Já se bojím. Jednu zákrnu věc a důležitou věc. Děsi, proč ma tu tým vibrátorom mrdáš? Mám rád vůni tvý kůže, vidím, že kolem mě kroky. To jsou autěsi. Rozboxuje Tommyho, má Pepe. Tommy, utěkaj. Ne, utěkla vesnicu. Další boj! Jak ho tam zapakoval? Já nemůžu dneska z toho. Sorka, síla zvyku. Dobré, dobré. Takže máte zakazat. Pičo, co jsem nějaký Neymar, či co? Ne, dobrý. Máte zakazeno na někomu existovat, nebo stát? Nebo vám střelím vajca. Dobrý, ten kdo mi nahraje, tak je borec. Jak to hovoríš? Promiň, mám tě rád, já už se to nestane. Miluju tě, promiň. Klakni si. Ale nejsem tvoje holka, abych se vždy klikal, když jsem tam k té stěně. Když jsem tam k té stěně. My jsme se tady nějak zasekli, Tommy. Tommy, ty jsi šíd, je to jiný vymítání ďábla. Ty jak jsi svítil? Ale ty šášo, ne, neblokuj mě. Já jdu hrát Minecraft. Já nechci ze sebe dělat chytrého, pane Simone. Ale mohu se zeptat? No. Proč se říká na zadní stěnu? Neříká se náhodou k zadní stěně? Jak se mají dostat na tu zadní stěnu? No, to je ten skurvený Pražák. Pardon, nechtěl jsem do toho mluvit. BAN! To je no, tak. Je tam můj. Oni to poučí. Hej, pojď to, pojď, jo, pojď. Jo. Píško. Jak se to povedlo? Hej, pojď to zkusit. As nepovedlo se. Já se... Všichni tři, jak tady jste, jak řeknu start, tak se rozběhnete, začnete skákat, hopsi, pane Simone, pojďte to ukázat, jak se to má poskákat, normálně takhle furt do zpátky, normálně do kolečka, jo? Tak a hop. Když žebříku můžete použít, tak budete mít Pepe restaurant, takže je, co se to děje? Něco mi tady, je, moment. Hej, mě se to přinastavilo! Hej, mě, já doma jsem začal chodit myši, vole! Mám to pod kontrolou. Jo, jeden z nich má zbraň. Doskočí jako poslední, tak zomri.
Dobre, on urobí toto, že tš, tš, ale počkaj, že on som sa netrafil. Pustíte klávesnici, pustíte klávesnici a my pustíte klávesnici, jenom klávesnici, pardon. Takže, půjdete na červené políčko, kam střílím, je tam střela. Běžte tam, ano, běžte tam. Na tu střelu, kam jsem vystřelil, jo, máš na to 5 sekund. 5, 4, 3, 2, 1, nic. OK, daj pičko, vracet dovnitř. Vracet dovnitř. Zabral ty lidi do modrýho. Běž do toho modrýho. Tak a mějte se, čus. Vy dva si tam dáte takovej, řekl bych, hustej Uno Duo I'm, takže já mám pro vás takové věci, ano? Ups. Nemám, upsnul, takže. Vezmi si to AVPčko a schovej, počkej, dáte si první reakci s výhrou na skok? To bylo hodně stejné, ještě jednou. OK, takže ty nic nedostaneš, zebro. Zede, vezmeš, co chceš, Vipo nebo Deagle? Vip, OK, vezmi ho a schovej, výborně, schovej ho. Zebro, vem Deagle, schovej ho. Takže, pánové. Na zapnutí Classic Boxu budete se střílet přes ty zdi. No a prostě jeden z vás zemře, no. Tak pojďte. Ajajaj, tady se to střílí. Ojojojojojojojoj. No. Ojojoj. To je zvratý, vole, dej se mi nastračil. Jejda, počkejte, vy nemáte na moje hovna, co? No tak teď se uvidí, kdo bude mít nejméně HPček, borci. Jedna a 49, ze neumíráš! Ojojoj! Oh my god, počkej, co to je, Matulko. Ne. Matulko, ne. Ne, počkej, až promluví, ty vole. Počkej, čum ta zebra jde po něm, Tu. Cože, jak tam šel do té zbrojky, ne? Prostě borec. Ne asi. A je. Čím to zebra? Jo, já si zapnu tady výtah, tak no. Co mám dělat? A Matulko, pomoc, ty žuje. Já tam půjdu, já to všechno rozbiju. Co na mě čumíš? Napadej, Piško, to je napadej! Dobrý, nevšiml si tě. Ne. Dobrý, hodně nezabije. Dej mu facana, Nebudu tě dělat! Hej, co dělá, já se bojím. Víš, co bys byl? Matulko. Matulko je borec. Ty nejskripty, ty vole. Ty Matrix. Ne, boxu jsem do hajzu. Pardon. Ahoj, toto Tome. To ne. První reakce z výhodu a skok. Bum, jsem to já. Zabiju! Pičku to je! Jo! NEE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 
Jo, půjde tě boxu, pojď možná tak čus. To jde Eminem. Je, je. Kamo, já jsem... Matulko. Jsem mu nerozuměl. Čo? Matulko. Čo? Mám tě rád. Hele, takže pojď do boxu na...
Ignore jak pítě. Skáky čupet. Skáky čupet. Čo? Můžu si čuchnout tvý ponožce? Tako.